Čus, máme tady první vlog, bude to hype. Pustíte si to a jdeme do Plzně. Tak jsme přijeli, vyrazili jsme jako ponožky jsou úzký jak... Ale jsou dobrý, jsou pěkný. Vyrazili jsme jako poslední a jsme tady jako první. No, takhle se to dělá. No, štrés do přírody, že jo? Já jsem z toho nadržený, já se těším na Landise a... a na všechny, ty vole. Tak už jsme to nevydrželi a šli jsme se zaskákat, protože hoši tady ještě nejsou, ale oni za chvilku dorazí. Tak pojď něco ukaž. Rozjeďte, první trik dneška. Je to krásný, dneska budou padat bomby a potom jdeme ještě na ikonu tady k mistrovi na zahradu. Yes. Bude to dobrý. Yes, a jdeme na to. Pojď, pojď, dávaj, dávaj. Ty. Ale tam. To je ono. Co to? Myslíš od dnešku? No, od dnešku si myslím to, že jeli jsme poslední, ale byli jsme tady první, vole. Jako šulině jsme tady byli asi o půl hodiny dřív. No, ale teď se snažím tady udělat half do doublebacka a mám pocit, že to nedám, protože to je těžké jako kráva. Tak pojďte všichni backo. Backo. Tady to udělá ráno jak... Už nemám nevady. Ale tak já udělám nejtěžší backflip tady. Ale bylo to těžší. Tak Landy se taky na to, pojď. A to je... Tak lajna. Landy, pojď. Ty vole, let's go. Že se nám tady pokusíš o double. One try. No, já nevím, kde se mám odrazit, počkej. Pojď, narvi to, pojď! Nice! My si právě přesouváme borec. Co půjdem? No nějaký double, že jo. A máte tady žíněnku. Ale je tam žíněnka, já bych ji vzal. Fuck. Máme tady z mýho úhlu, jak vypadá házení žíněnky, nevím, jestli to vůbec trefím. Nice, ale nenatočil jsem ti dobře ten dubback. Krása. Tak zkus 1, 2, 1, no. Tak pojď. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love to. Škoda, nice ale co by se zbál, počkej. Tak tady odsaď je to hezky. Yes, kámo, no way. Zbývá ti tak 20 stupňů, máš to tam. Ahoj, no, cool. Nebolí. Ale to by se dneska mohl naučit. To by se dneska mohl naučit. Yes.
face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, but hate on that. I don't play both sides. Ty krás. Hej, tady se nám to dneska rozmohlo. To nám řekneš do prvního videa v Týrpru dneska. Je tady hodně lidí, je to dobrý začátek. Budou padat bomby. Budou padat bomby, pojď něco. Yes. Oh shit. Já jsem viděl. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Давай. Раз. Hlavně pro mě mám Němku, tak jdeme. Tamhle jdi? Tak počkej, toč. Ale ty mě budeš točit. Johana. To se děláš prdel, hezky. Kámo, pěkně. Tak se tady domluvá fakt teďkom právě. No, bylo to dva, nebo tak pojď teď na to, já to dám. Tady ty dva. Tak jdete na to? Pojď nahoru. Hezky. Chceš do toho jít? Jo, a někde je nějaký dobrý spot. Tam třeba můžeš dát. Jak na tom oranžovém. Tam jako páku? No, každý o jeden roh. Máme tady okouřenění videa. On si nezlomil ruku, já? Jak na to se zvědavý. Tak 3, 2, 1, teď. Ty král. Já taky myslím, že některým pálem zápasí. Tak teď právě se přesouváme na tu velkou trampolínu dozadu, protože to je mega hype. Já ji vezmu. Rácha bere žíněnku. No. A jde se obsat. Hladina. Tak naše trampolina ve škole. Jo? Ale je měkká taková, no. Ale jako je v pohodě. To je necenzurovaný tady to, on to rozjednal. To není pravda. Možná kdybyste si každý stoupil na jednu stranu, tak to je jako dobrý. Maslat? Ty krás, hezky. Let's go. Co mám jít? Jo, pojď. Ty vole. Yes. Ty vole, a ty nevidíš, nebo? Ty red má, no. Ty vole, tak ještě jednou. Co vám jdeš? A tak dále, ty vole. Tak jsem tady random rozhodl, že se bude hrát debika. Ty jsi vybitej? Jo. No, tak ty vole. OK, tak máme tady teď takovou záludnou otázku, jestli jít triple full. Tak pojďte ještě jedno zkusit, ať se jen podívá. Pojď, dávaj. Stíhaj, pojď. Ty král. Já vole, triple full. Tak ahoj Matějo. Vy už jdete? Tak ahoj, mě se hezky a děkuju moc. Ahoj, měj se pěkně. Čau, mě se hezky, ahoj. Ty vole, už jde. A ta žínka byla dobrá teďka, jak to poslal, tak ono ho to sejvlo teďka. Jedno. A my se ještě uvidíme, ale ne? No až jo. Mějte se hezky, čau. A hlavně ať si dělá brzo uzdraví, brácho. Čau. Teď vyjde. Tak čau. On zažívá životní krizi. Já jsem mrtvej.
Kamu, 10 double backflipů, než se to povedlo, to je jasný. Tak pojď. Tak dávaj. Pojď. Ty vole, hezky. To si děláš, kámo. Kámo, ty jsi to dal doslova na zemi. Ty To je šlajnu. To je šlajnu, jo. No. Dělej. Pojď, dávaj. Byla tam ruka? Byla. Až byla. Úplně na nohy na tvrdej zemi. Pojď. Ty krávo, yes, kámo, nice. Už to tam malou chtěl dát tu ruku. Hezky, jak se cítíš? Let's go. Cítím se, já se cítím. Takže jsme zpátky na airtracku a jdeme zase něco vymyslet. Mám výzvu a to je side flip takhle s rukama. Nemůžeme je používat. Rockstar, yeah, that shit is looking rock hard. Yeah, rock hard. I would put her on the roster, 'cause she keeps on getting hotter and hotter. Ale máme tady teď takovýhle spot a já jsem zkusil jako standing up back. Take it down low, drop it down to the ground floor. I just wanna go and explore. Ooh, baby, I just No, zkusíme to, no, ale doufám, že to nenaknu. a rockstar, yeah, that shit is looking rock hard. Yeah, rock hard. I would put her on the roster, 'cause she keeps on getting slow. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Baby, let's go. Let's go. Tohle je pípru, hoši. Baby, let's go. Pojď. Yes. Oh, she looking straight from the city. Oh man, she looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, we take it outside, oh yeah. Wanna stay up all night, oh yeah. Wanna get it all right, oh yeah. Now she wanna skip the slide. She got a fine body, ride red or straight, and she look a little naughty, but that's a-okay. Now I wanna get a drink, just you and me. I don't really wanna think, I just wanna be. She giving 3rd-degree burns, man, I think I need a doctor. Got me concerned, 'cause she got... Baby, let's go. Pojď lejnu. Počkej, opačně. Back. Double tabu. Yeah, nice. Král. Давай. Yes. Zdar, teď jsme neskákali už, pan když to dořekne. Jumpku máme za sebou, byl to hype jako svině, teď se přesouváme na trampošku tady k mistrovi. Yes, jedeme. Vezmeme to přes nějaký destinace a pojedeme k nám. Přes nějaký jídlo. Přes nějaký food destination a jedeme. Čus.